Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Jitka Sislová a zde na kanálu Jitka Stanák vysílám některé postřehy pro přípravu na zkoušku Stanák z anglického jazyka. Pokud se vám toto video bude líbit, prosím lajkujte, sdílejte, přihlašte se k odběru. Dnešní téma tohoto videa je, jak využít nástroje platformu Microsoft Teams nejen pro online výuku, kterou jsme aplikovali v době covidu, ale také pro správu třídy a pro výrobu testů pro vaši třídu, pokud se třídní. Takže nyní se pojďme podívat. Já si nyní otevřu Microsoft Teams, kde tady vidím, že jsem ve své třídě a pokud si zobrazím týmy v Microsoft Teamsech, tak vidím, že aktivně mám zobrazené 2 třídy, a to svoji současnou, kde jsem třídní na trojkách, a svoji minulou, taky úžasnou třídu, jedničkáře, které jsem měla letos na jaře. Velmi aktivní z hlediska výroby testů a celkové správy Microsoft Teams třídy jsem na svém současném kurzu, ale kvůli ochraně jmen studentů vám ukážu některá pravidla nebo možnosti, jak pracovat s Microsoft Teamsy na této už uzavřené třídě. Pokud se dostanu do daného týmu, ještě chci říct, že nejen tyto 2 týmy mám aktivní, ale v těch skrytých, které jsem si skryla, mám i další třídy, některé už nemám, z některých jsem vystoupila, například ty, do kterých jsem byla přizvaná a nebyla třídní. Takže já se podívám na své zobrazené týmy, podívám se na tuto třídu úžasných jedničkářů z letošního jara, kde jsem například kanály v Microsoft Teams třídě používala k tomu, kdy na kanálu třeba kanál rozvrhy, vždy na kanálu je dobré, pokud zmáčknete jakýkoliv kanál původně zadaný obecný nebo vámi vyrobené, to jsou všechny ostatní, tak jít do podkanálu soubory a kde rozvrhy. Soubory, vidíte, jsem nahrávala každý týden třídě rozvrh. Proč je dobré pracovat se základnou Microsoft Teams, pokud jste třídní, protože nemusíte posílat spousta věcí do e-mailu studentům. Víte, že potom je každý posílá e-mail, pak se někde ztrácí nebo je nemůžete dohledat. Zatímco zde ta Microsoft Teams třída je prostě krásně připravená pro práci s třídou. Například v kanálu obecném zase kanál soubory si můžete dát nějaké výukové materiály, můžete například každému kolegovi třídnímu nebo učiteli, který vstupuje do vaší třídy, tak můžete tady například pod záložkou nové vyrobit nějakou jeho či její složku, takže já třeba tady napíšu třeba Marie Bláhová, kdyby to byla moje fiktivní kolegyně, vytvořit. A potom studenti ví, že pod adresářem Marie Bláhová tato lektorka nahrává nějaké věci do dané třídy pro dané hodiny a tak dále. Tak, další věci, které si ukážeme v rámci práci s kanály, je, jak vlastně ten kanál vytvořit. To znamená, že jdu na obecné, respektive vrátím se sem do těch obecných pokynů a vždycky tady pracuji přes 3 tečky. To znamená, že u hlavního názvu té třídy si dám 3 tečky a ukážu si, jak přidat kanál. Přidat kanál. Zmáčknu-li, tak dejme tomu, že třeba pro pokročilou třídu Stanak 3 by tady mohl být kanál aktuality, což v současnosti používáme, kde vlastně studenti třeba každý týden nahrávají nějaké své aktuality v rámci přípravy na ústní Stanak 3. Dejme tomu, že tento kanál je obecný, není soukromý pro vyvolenou skupinu studentů nebo pro každého jednotlivého studenta, ale je to kanál standardní, to znamená, že nyní ho vytvořím a uvidíte, že za chviličku, takže ještě jednou vytvořím, přidáme kanál, například aktuality a vybereme standardní kanál a nyní ho vytvoříme. Aha, ano, já už jsem totiž aktuality vyráběla, to znamená, že vytvoříme nějaký jiný kanál, například nepřidáme kanál, vytvoříme, tak kanál, název kanálu třeba práce v hodině, teď už to snad standardní kanál vytvoříme, tak kanál se nám vytváří
A zde máme nový kanál Práce v hodině. Pokud by se mi ten kanál nelíbil, nebo bych ho nepoužívala, nebo jsem se zmýlila a tak dále, potom ten kanál samozřejmě tady můžu zase odstranit. Ano, odstraníme kanál. Tak, vidíte, že já mám tady připravené dva kanály. Kanál Oprava psaní se zámečkem a Oprava psaní všichni. Se zámečkem jsem vytvořila kanál pro jednoho studenta, takže zase, když se tady podívám, oprava psaní, pardon, 3 tečky toho kanálu, když se podívám na správu kanálu, tak vidím, že já jako vlastník, jako učitelka třídní jsem vytvořila pro jednoho svého hosta či člena, v tom případě jsem dala svou soukromou adresu, Jitka Sislova Vašutová, předvolenou v systému, jsem si vyrobila svůj zamčený kanál. Pokud bych tady chtěla pro všechny, potom si zadám kanál obecný a tady například do opravy soubory, takže kanál opravy psaní všichni, zase jdu na soubory, jsem fiktivně vytvořila několik studentů, mám tady Adam, Cyril, Dalibor, Marie a zde například těm studentům nahrávám Grammarly zprávy. O Grammarly jsem vytvořila nějaké předchozí video. Pokud otevřu například složku studenta Adama, tak vidím, že jsem mu tady nahrala Grammarly zprávu, kterou si student může kdykoliv otevřít a vidíme, že tady má nějakou vzdorovou stížnost. Takhle vypadá Grammarly zpráva, má své výhody samozřejmě, soubor může student kdykoliv vidět, může zavřít. Výhoda tohoto sdíleného kanálu, já se vrátím na opravy psaní všichni, touto zpětnou cestou. Výhoda je, že každý z těchto studentů může nahlížet k jinému studentovi a zároveň čerpat inspiraci na své další psaní. Takže to je oprava psaní. Nicméně my jsme si řekli, že přes kanál obecné si ukážeme práci se zadáním a vyrobím test. To znamená, vracím se prosím do kanálu obecné. Pokud máte například laptop, můžete vidět podkanály kanálu obecné zde, takto vytvořené v takové sekci zobrazené. Nicméně na některých desktopových aplikacích na vašem počítači můžete v kanálu obecném vidět tyto nadbídky zde na této liště, takže je otázka zobrazení. Já ho vidím tady, to znamená, že obecné zadání, jdu do kanálu obecného, ťuknu zadání a tady vidíte, že mám už cvičně vyrobený jeden test pro tuto skupinu. A když ten test otevřu, tak vidím, že dokud jsem nespustila ten test časově, neotevřela jsem studentům tu časovou bránu, přes kterou se do toho testu vlastně vstoupí, tak pořád mohu test aktualizovat. Vidím tady nadpis testu, nějaký můj průvodní text, který jsem vytvořila a samozřejmě ten test, který si za chvilku ukážeme, jak se vyrobí. Zároveň jsem tady dala časový limit, 60 minut je podle mě ideální, protože Stanak zkouška je tlaková zkouška, je to zkouška, je to hra nervů s časem a proto si myslím, že u běžných normálních kratších testů je dobré nestresovat moc, ale dát tam maximální možnost 60 minut. Pokud byste vyráběli nějaký složitější listenkový nebo readingový text, pak je třeba dobré dát bez časového limitu. Nicméně já tady nastavím 60 minut na můj fiktivní grammar test. A teďkon si zkontroluju, že tady vidím, že jsem zvolila neděle 12. ledna jako datum odevzdání, půlnoc. A tím pádem mám-li datum odevzdání, můžu mít datum zadání, to už jsem dělala předchozím krokem. Ukážeme si v novém testu. Jsem-li spokojená tak, jak to je, i se svou aktualizací, tak, jak to je, aktualizuji. A vidíte, že daný test, existující test se mi aktualizoval. Pokud znovu kliknu do nekonečna, znovu upravím, znovu aktualizuji například test, teď vidíte, že jsem rozbalila ten test, který už jsem si vytvořila, s názvem V01 test gramatiky, s časovým limitem 60 minut. A vidíte, že tady mám 2 otázky. V mém učitelském zobrazení vidíte, že mám samozřejmě i správné odpovědi zakliknuté. Student toto pochopitelně nevidí. Ale já můžu aktualizovat, ještě dělat úpravy i v testu, který si vyrábím, protože někdy třeba se stane, že ten test nedokončím, když vyrábím, tak si ho předpřipravím a pak ho dokončuji. Ale jakmile prostě jsem spokojená s poslední možností, s poslední aktualizací, tak mám dlaždici zavřít, zavírám test, znovu si uvědomím, ano, tak to je nastaveno. S datem odevzdání, s možným počtem bodů 2, jak jsme viděli, časovým limit zadání aktualizuji.
aktualizuji do té doby, dokud se nespustí ten první datum, kdy se test otevře studentům, vy můžete aktualizovat. Takže to je práce s daným zadáním. Nicméně já chci vytvořit nový test. Jak to udělám? Znovu připomenu kanál obecné, zadání, vytvořit. Zde je dlaždice vytvořit. Vytvořím test. A nespustím nové zadání, my máme kvízy. Prosím, zvolím kvíz. A tento kvíz si nazvu. Takže dejme tomu, že já v řadě posloupnosti si hlídám, že to je V02 pro týden 2 a nazvu si to gramatický test a přidám kvíz. Vždy je dobře si uvědomit, že musím soustavně vlastně si uvědomit a myslet na to, že musím zadat názvy toho testu do všech cest. To znamená, že předtím jsme měli jedno zadání a zde podívejte kvíz bez názvu, popis formuláře obojí, prosím pěkně, nazvu grammar test. Tak a já vím, že jsem tam měla V02, takže se k tomu pečlivě vrátím. A tady rovněž V02 grammar test. Tak, nyní mám připravené hlavičky, bez toho bych to neměla dělat, jinak se mi to ztratí v propadlišti Microsoft Teams testů. Tak a začneme vyrábět otázky. Viděli jste, že jsem zmáčkla rychlý start a nyní půjdu na volby. Nezajímají mě ostatní zadání, protože možná některé základní nebo střední školy mají, některé jiné volby, možnosti, obrázky a tak dále, nicméně nás zajímá volba. Volba 1 ze 4, neboť stanekové otázky jsou typu multiple choice questions se 4 možnostmi, to znamená vyber jednu ze 4. Toto je podle mě typ otázek, na který bychom měli ideálně programovat mozek studenta s časovým limitem a vyber ze 4. Takže vidíme, že tady mám okno otázky a z původních 2 jsem si přes přidat možnosti, to je moc, takže můžu tady přes popelničku odebrat, si třeba vytvořím 4 možnosti. A dejme tomu, že moje zadání bude nějaká věta, třeba Mary. Tak a budu chtít třeba mít Mary má kočku. Mary, tak můžu tady tu mezeru zobrazit tečkami, či pokud mám pokročilejší znalost, tak já ty tečky teď vymažu a půjdu přes underscore neboli spodní znak, který vlastně samozřejmě má své místo, půjdu na české nebo anglické klávesnici, udělám si mezeru, enter a nyní doplním třeba a cat, kočku. Tak, se zadáním jsem spokojená, tak si řeknu například, že správná odpověď bude na dráze C. Tak a teď si napřed vyrobím tu správnou odpověď, čili Mary has a cat je správně. Vidíte, že jsem zaškrtla správnou možnost, tak a teď si logicky takhle kliknutím do každého políčka vyrobím ty špatné odpovědi, aby to bylo evidentní, že to je špatná odpověď. Takže třeba vyrobím kladnou zápornou větu, ale tak, aby to bylo špatně. Takže vidíte, že tady píšu opravdu takovou divočinu. Kdy vidím evidentně, že has je správná odpověď, tak mám ji správně zaškrtnutou. A důležitá věc není otázku oboduji. Je dobré obodovat rovnou první otázku, protože když potom budete přidávat novou a novou a novou otázku, například na 30-bodový nebo 30-položkový test, pokud zabodujete první, ostatní bodování se přepíše. Tak, někdy se stane, takhle vidíte, já si přidám teď novou možnost. Tady mám raster pro novou otázku se 4 odpověďmi a zároveň nenápadně vidím, jak se mi tady zobrazila ta původní otázka. Já se do ní vrátím, takhle si vlastně vidíte, předsvakávám, když vyrábím test. Tak a dejme tomu, že bych chtěla, aby Mary has a cat, nebo Mary a cat byla třeba tučně zvýrazněná. Potom si takhle při novém zobrazení vlastně skočím do toho políčka, celé se začerní a přes Ctrl+B jako bold, jako tučné písmo si zvýrazním tuto možnost. Tak se podívám, jak to vypadá, tak to student to líp vidí, když vidí zadání. A dejme tomu, že bych chtěla třeba u některých složitějších otázek přinést další podnadpis, aby se to nepletlo, tak proto mám tady 3 tečky a vyrobím si tady nebo zobrazím podnadpis. A dejme tomu, že zde bych chtěla třeba napsat vyber správnou odpověď. Tak, vybírám správnou odpověď a dejme tomu zase, když skočím do jakéhokoliv pole a pak zpátky, když skočím, tak vlastně označím celý ten text, nemusím ho označovat myší, ani jinak. A nyní si řeknu, že bych třeba chtěla, aby ten text byl červeně. A vidíte, že znovu, když skočím na tu řádku, tak
sem. Takže dejme tomu, že tento text se mi líbí a při vlastně správném kliknutí můžu zvolit třeba i barvu písma nebo velikost písma. Takže vidíte, když si kliknu zpátky, tak tady vidím, jak student uvidí kladanou otázku. Mary, vyber správnou odpověď. Další tip, pokud budu zadávat někdy pro složitější, třeba readingové položky na trojkách, je dobré, že udělat mezi řádky více mezer entrem, enter. A zde třeba mít nějakou další podnadpis, třeba co se píše v textu. Já znovu pro jednoduchost zvolím vyber správnou odpověď. Tak, nyní mám napsáno vyber správnou odpověď. Zjistila jsem totiž, že když někdy, když já tady ťuknu zase jinam, abych viděla, když někdy neudělám dvojí enter, tak někdy ten černý text vyber správnou odpověď se někdy skočí rovnou za to Mary has a cat. To znamená, že já znovu tady se vrátím, vidíte, že se to ono sloučilo, takže já třeba klidně dvakrát a on pochopí ten systém, že skutečně myslím, aby tam byla mezera nebo aby to nebyla stejný řádek. Tak, jsem-li spokojená se svou možností, tak jdu na další otázku. Vidíte, že toto by bylo moje zobrazení. Tak a zase pokračuji, například John. Takže třeba chci říct, že John chodí do školy, tady si zase, přes underscore, zde na této klávesnici české, kterou mám navolenou. John, třeba school. A dejme tomu, že chci třeba vyrobit verzi John chodí do školy. Tak, toto je moje předvolená věta a dejme tomu, že jestliže jsem v první otázce měla C správně, tak si řeknu dobře, tak tady bude třeba Ačko správně. Tak zaškrtnu si Ačko a vyrobím si správnou možnost. Takže třeba goes to je správná kombinace. Můžete různě kombinovat, můžete v různě i třeba 2, 3 možnosti nabídnout, kdyby to bylo další možnosti, tak můžete jít lomítko, několik mezer můžete mít textu, dopsat další text, čili dá se s tím kouzlit, nemusí to být jenom jedna mezera. Tak, goes to je správná možnost, takže si zase vyrobím 3 špatné zavádějící možnosti. Takže například go to, goes in, anebo go in. Takže můžu kombinovat různé gramatické jevy. Je dobré si uvědomit, které gramatické jevy na danou úroveň jsou požadované a podle toho průběžně ty testy sestavovat pro úroveň 1, 2 nebo 3. Tak vidíte, že přednastavené bodování platí. Mám tady 1, jsem spokojená, mohla bych přidat novou otázku. Zase volba, možnost. Tak a vidíte, že tak, jak to je vlastně připravené, tak bych můžu mít například rozpracovaný test, první otázka, druhá otázka, třetí otázka a tak dále. Vyrobím si 30 testů, vidíte, že třeba toto bych nechtěla, tak ji vymažu a tak dále. Mám připravený svůj test nebo připravený, rozpracovaný a tak dále. Hotovo, v daný moment s ním dál nechci pracovat. Pokud je konečný, zadám konečný pokyn. Dobrý den, vypracujte. Zdravím a tak dále. Nějaké zadání studentům a zase se uvědomím, toto je nové zadání. Spouštím nové zadání, proto potřebuju zkontrolovat časový limit, kdy jsem řekla, že pro gramatické testy chci 60 minut, než budu zadávat zde důležitou dlaždici, zadávat v určitý čas, tak například v pondělí ráno, příslušný týden, tak ale předtím naplánuju dobu odevzdání. To znamená, že kdybych řekla, že budu zadávat 6., tak dobu odevzdání chci například 12. ledna půlnoc, což je takový dobrý limit. Mám vyzkoušené ve své třídě, že ta neděle půlnoc byla fajn a vždycky jsem otevírala pro ten daný test v tom daném týdnu v pondělí ráno a ukončení bylo v neděli večer. Takže neděle večer je 12. zadáno a tím pádem mohu zadat i naplánovat zadání na dobu budoucnosti, aby ten test se mi neotevřel nebo studentům nezobrazil hned, jak já ukončím. Někdy si ho chci po sobě přečíst, doplnit otázky a tak dále, pokud ho mám rozpracovaný. Takže řekli jsme, že 12. v lednu odevzdáváme, to znamená naplánujeme na 6. a takovej slušný čas je plánujeme v 6 hodin ráno, v pondělí ráno začíná pracovní život, po víkendu naplánuji. Tak a vidíte, že kromě testu 01 skutečně tady mám už test 02, který je naplánovaný a je tady v stejném sektoru jako test 1, protože datum odevzdání je 12. ledna.
Jakmile přijde 6. ledna, 6 hodin ráno, ten test se zobrazí studentům, to znamená, že jim skočí do kanálu obecného do příspěvků. Ještě se nezobrazil, to znamená, já ho tady v příspěvcích na tomto zobrazení nevidím. Nicméně studenti uvidí, test otevřou, můžou na něm pracovat a jakmile odevzdají, tak já jejich práci sleduji potom přes ne zadání, ale ve známkách, kde samozřejmě teď nevidím, protože nevidím jména studentů, která tímto chráním, ale zde ve známkách studenti postupně v daném testu zobrazují, respektive odevzdávají, systémy hlásí, že studenti odevzdali. Já otevírám práci studentů a zobrazuji jejich potom výsledky, které zobrazují jejich hodnocení a na konci každého týdne, pokud se uzavře zadání všem, tak já potom přes příspěvky, obecné příspěvky, kde jsou zobrazené ty dané zadání, můžu zobrazit celkové skóre, požádat systém Microsoft Teams o vyhodnocení, jako PDF uložit souhrnnou zprávu, kolik studentů danou otázku to vyjel dobře, je tam krásně zobrazený nějaký koláčový graf, kolik studentů případně špatně a toto zadání můžu zpětně poskytnout studentům. Já to dělám ve své třídě tak, že vyrobím kanál, ten kanál napíšu výsledky progress testů. Tak tento kanál vyrobím standardně pro všechny a do kanálu výsledky progress testů v souborech, které běžně na své aktuální třídě mám pod daným týdnem, já si například napíšu V01, týden 01, kde si vytvořím pro dané týdny jednotlivé adresáře, tak potom do takového adresáře výsledky progress testů, soubor V01, si já potom postupně přidávám jednotlivé materiály k výsledku progress testů, ať už je to ve třídě nebo na Microsoft Teamsech. Tak to je v podstatě za mě všechno. Děkuji za vaši pozornost. Pokud se vám video líbilo, prosím, lajkujte, sdílejte, přihlašte se k odběru. Chci vám popřát krásný nový rok, hodně zdraví a hodně pohody v pracovním i osobním světě. Mějte se krásně a zase někdy na viděnou.